Ahoj, jsme v Čerčanech u Prahy v tomhle motokrosovém parku a dneska jdu otestovat tandemový backflip s Petrem Pilátem, který je jeden z mála na světě, kdo tohle vůbec dokáže. Petr jezdí motokros od svých 3 let. FMX skáče od 12 a ve 14 letech skočil před vyprodanou O2 arénou backflip a stal se tak nejmladším skokanem backflipu na světě. Jsem rád, že jsi dorazil. No, já jsem tady viděl krásný počasí a viděl jsem, jak skáčeš, a je to teda brutální. Vypadá to úplně mnohem vejš, než když to vidíte na tom videu a tak, jako jsem na to zvědavý, na sebe jsem zvědavý. Tak se jdem oblíkat. Dostal jsem profi vybavení pro maximální bezpečnost a instruktáž, co mám dělat během skoku, kam dát ruce, kam nohy. Sedíte vepředu před jezdcem, nejste nijak přivázaní, jenom se pevně držíte a koleny svíráte motorku. Před samotným skokem jsme se trochu projeli, abych začal vnímat rovnováhu, a pak se šlo na věc. Rozjezd na rampu, malé cuknutí a bum. Zmizí vám zem a letíte 12 metrů do vzduchu. Brutální je to brutální, úplně vám zmizí svět, ne? Nevíte, kde jste vůbec, letíte do vejšky. Strašný přetížení prostě.